Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filbus, vítám vás u dalšího videa ze hry Steel Division 2, kampaň Vistula z DLCčka Death of Vistula a hrajeme za Němce. Jsme v docela nelichotivé situaci, nejsou náboje, není nic. Co to jako bylo, jak jsem to nespustil tu hru, no to je jedno. Spustíme to teda na max, máme ještě 2,5, no víc jak 2,5 minuty. Tady v té mizérii. Což je teda fakt super. Už máte munici? Asi už mají munici. Uvažuju totiž o tom, ty oni se vedou sami od sebe už. Tak to ne, tak to neuvažuju o ničem, stop. Třeba nějakýho z nich trefíme tady. Třeba nějaký trefíme, kdo ví. Asi ne, no. Úplně to nedopadlo. Ty stříš úplně mimo, klaune. No, se mohli počkat už tady na ten minor defeat a nestrácet tam jednotky, ale co už jo. Ne, vždycky se všechno zadaří, ale ti nás teď drtí jo, tady v té oblasti. Tady se jim teď zadařilo hodněkrát. Oni teda taky přišli o dost věcí a jednotek, jenže my jsme tady dostali na prdel o dost víc teda. Od těch jejich Shermanů, SUček a dalších blbostí. A jdou znova hned, hej, já mám dost, oni tady úplně hodlají zničit. Co budou mít tentokrát? Tohle co, no, tak to je super. A co budou mít ve fázi A? Skoro nic. Ve fázi B, co dostanou ve fázi B? Budou mít nějaký tanky, ve fázi C jim SUčka nepřijedou a fáze C je poměrně za hodně dlouho. No, uvidíme, šance by tam teoreticky byla. Teď ti pantery už nejsou panterovatí, že? Nejsou. Tak, dobrý. Nebo dobrý to úplně není, ale třeba bude. Teď máme Maďary ještě nějaký. No a taky už docela razantní nedostatek všeho. To je ten kozák batalion. Tady máme vyčerpaný bataliony totiž hrozně. Oni vycítili příležitost, teď do nás jdou všim, co mají, divado. Což jako ono by to dávalo smysl pro ně. Podíváme se, co na nás teda všechno vyšlo. Ty vole, no tak toho je. Tak toho teda je. No, to jsem zvědavej. Takže postavíme tu samou obranu, co minule. Prakticky teda. Prakticky tu samou. Přemýšlím, co tady ještě možná je využít. Budu hodně využívat tady ty tentokrát. Jenom na určitých místech, kde... přemýšlím, jak to vyřešit, a možná mi něco napadlo. Že bych mohl zkusit obsadit tady tohle to výjezdové místo třeba. Tady mám ty tanky. Že by to nemuselo být špatný ani tolik. To já už mám vyčerpaný ty jednotky úplně extrémně. Takže oni podle mě budou mít v těch svojich jednotkách větší sílu jak já. Což je už teda hodně blbý. Když se podívám, jak jsem na tom, že skoro nic nemám. No a to je všechno, nic nemám. Jak tady s tím mám něco bránit, jako. Tak to fakt nevím, jak tady s tím budu něco bránit. A jo, ještě tady jsou, dobrý. Dobrý, dobrý. Něco málo tady ještě je. Máme i panzeršreky. Třeba se to vyvrbí nějak dobře. Tady dáme velitele takhle, aby ta linie držela. Ale tady nám asi ani tanky už nepomůžou, si myslím. Najdeme velící nějaký jednotky, ještě. Uděláme s nima takovou základní obranu. A pak se uvidí, co dál. Tady už nic nemám. Co husaři? Husaři ještě něco mají, dobrý. Ještě tady by to chtělo něco nahodit. Počkej, tady vidím jednoho dobrýho. Koho tady můžu umístit. Ještě tady jsou nějací velitelé. Tak je tady taky rozhážem. No ale stejně by to chtělo ještě pár nějakých jednotek. Tak tady tím budou na nic. Tady taky. Takže už fakt došly velící jednotky, jo.
Tak to je dobrý, no. Tak to nevím, jak vyhrajem teda tady ten boj. Tady třeba není ani jedna. Vyřešíme. To v tom kozák batalionu. Však jsem zrušil jednoho, tak kde je? Nebo v husarech to nebylo určitě. Tady nikde nemám, tu jednotka se ztratila, nebo co? Není tu nikde. To je zvláštní. Neříkej mi, že to zase bugli, ale se ztrácí. Aha, já ji nezrušil. Teď jsem ji zrušil. To v tom kozáckém batalionu, jo. Přesně tak. Takže tady tak, ať něco máme. No a to je jako všechno, co proti němu můžu nasadit. Teď už jenom tak nějak můžu zkusit někde vyházet tanky. Přemýšlíme ještě o nějakých místech, kde by se nám hodila podpora. Což je třeba tu. A tady, když umístíme. No a ještě máme teda ty tanky. Zkusím je nějak využít místo děl. To nic jiného mě teď fakt nenapadá. Tak, launch battle. Zrychlíme to na max. No samozřejmě, to se dalo čekat tady to. Že zautočil tam, kde mám doslova nejslabší místo. Co jsem taky očekával, že se stane jako, ha? Na 6 tanků je docela dost. No, tak to bude rychlý tady. Já je nějak podpořit teď fakt nemůžu. Tady je jinak klid. Já zkusím zastavovat tady těmahle. Dobře, máte jiný úkol, dostat se sem. Tady zkusíme zastavovat. Aspoň nějakou dobu. Ty vole, tady zautočili taky a povedlo se jim to perfektně. No, nevím. Nevím, nevím, nějak se mi to celý nepozdává. Doufám, že ty naše tanky něco budou schopny vymyslet. Uvidíme. Dobrý, už tady máme další posilu. Tam je to dělo. Tak to není moc dobrý. Jdeme tady s těma, vyjedu tady tudy, ať to nepraskne tady aspoň. Dobrý, dostali. Tady to rozstřílíme, tady to taky teď zadržíme na chvilku, evidentně díky tady tomu. Ja, hier ist der Bam.
Přemýšlím, co tady ještě můžu udělat jako dál. Protože jako prakticky nic. Ještě tady vyšleme. Postupují ještě někde, ještě hodně se jim daří teď tady. A naší obraně tam dochází munice. Takže tam vyšleme rychlou posilu další. Musíme se narazit na nevyčerpanou divizi, evidentně, protože to jinak není možné. Zkusíme použít i tady tyhle, ty třeba budou dobří, co já vím. To člověk nemůže nikdy vědět, že ano. Tak, vyšleme sem munici, protože hodlám střílet tak u Verdénu. Co mi taky zbývá, že jo? Než střílet jak šílenej. Tady vyšleme muničák, abychom se mohli když tak potom dobíjet munici. Tak, dobrý. Tam vzadu už je dělo připravený. Což pro nás znamená docela jednoduchý věci. A to je také menší ústup. Tady budeme pokračovat v odstřelování. Tady to chtělo vystát nějaký posily, jestli nějaký ještě budu mít třeba. To je na nic. Toto je taky na nic prakticky. Tyhle ty mám. Ti mohli být dobří. Aspoň na tu chvilku. Artillerie zu diensten. Tady se sem tam povede nějaký lepší zásah. A tady už máme taky teda posilu lehkou. Tady už přijeli taky posily. Geschütz wird auf Ziel ausgerichtet. Tady se nám třeba tady teď něco povede. Ten dostřel je extrémně malý tady těch blbců. Já je vyšlu takhle. Už nám vrací jeho svoje odstřelování, což je super. Naštěstí už jenom minuli. Ne! Já teď jsem to zakřikl. Já jsem na to nejdůležitější, co jsme tam měli, to je klasika. Aby nám to netrefili všechno najednou, to radši takhle stáhneme, jako kdyby. Tady budeme ve velkým odstřelovat. Nebo spíš pokračovat v odstřelování, co nám taky zbývá. Aha. To vyšleme tady. Doufám, že tady to vidí sem, výborný. Tak to trošku vrátíme. Tady už nám došla munice, bohužel. Ty můžu jenom sem, to je úplně na nic. To je tak moc na nic, že mě z toho nablití. Dobrý, hodili to na ně. Verdammt, es
Ty jo, se jakože mě zase odhalili, kde jsem. Tady to odhalili, kde jsem. Ale to mě tolik nevadí, já stejně nepoužívám tady ty blbouny. Tady útočí taky ty vado, no tak to je, tady už mi zničili i tanky. Tak tady ještě tady ty. Protože proč ne, že jo? Teda tady to rozstřílet, to dá ještě práci, ale... To je tak nulovej dostřel, tak to je úplně na nic tady ty minomety teda pro mě. To je nějaká na zákupovou válku možná tak. Dobrý, dostali. Pryč, pryč, pryč. Ale docela jsme schopni se jich zbavovat, to je úspěch. Bych aspoň já teda řekl. Ta situace by mohla být mnohem horší. To je podle mě jasné. Tak, tady se pálí. Dobrý, tady jsme teď zahali taky docela dobrý. Tady to byli hodně dobrý. Tady se nám to fakt povedlo. Takže to bylo fajn. Dobrý, zatím o mě evidentně nevíjou. Oni střílou sami ty minomety, tak to je super. Já jsem myslel, že jim musím určovat. Tak to je potom výborná zbraň, ale co jsem vykládal zase. Jenže tady to, jak se dobili. No ale potom je to teda skvělá zbraň tady to. Tak to počkat, to využiju ještě víc tady těch minometů. To se tady všude možně bude dát perfektně využít. To se nevěděl, že střílejou sami. To mě měli říct, to bych používal dost víc potom tady ty minomety, ty jsou potom superový totiž. Ty tady necháme. My jsme dostali posily. Nice. Hodně nice. Posily jsou tu. Artillerie zu diensten. Wird ausgeführt. Ende. Tak vyšleme teda posily. O, my jsme získali hodně posil. Hlavně tady tyto. Ty jsou pro nás poměrně dosti použitelní. Jenže oni taky dostali posily, takže uvidíme. Tady se pokusíme nějak zastavit všude možně. Uvidíme, jak to dopadne. Ale rozhodně jsme dostali kulomety a to se extrémně hodí. Co ještě můžu poslat? Ještě máme tady ty. Potřebuje je teď někde, tady by se mi třeba hodili. A jinak to nevyužiju. Nemáte nějaký minomety? Ale nemají, ale mají tady tohle sto. Počkat. Teď se stáhneme sem. Co to má za výzbroj to vozidlo? Netuším, ale pošleme sem.
Počká, minomety nemají nebo něco takového? To mě totiž zajímalo, mají. A ne teda tolik, kolik bych si představoval. Počkej, ne tak rychle, potřebuji sledovat situaci. Weder Freund noch Feind, nur lohnende Ziele. Tohle jsem čekal, že bude lepší, ale teda. No to bylo dobrý, dobrý, se vzdali. Tak jo, tak to nebylo špatný. Ne, ne, ne. Zmizte rychle. Ty oni začali likvidovat úplně teď. Oni taky vyhrávají všude, že jo? Zatím jsem schopný držet minor defeat prey. Tady dostali taky solidně. Tam dostali hodně solidně, jenže už se tady ukazuje další problém. Který tu vidím, ježiš, tady jdou taky už, kurník. A tady na ně nemám s čím vyzrát. Zatím. Zatím teda. Uvidíme, co tady všechno budu schopný dostat. Tady by tomu, tady bych taky mohl poslat posily. Tady už mám tady ty hansty. Ti by to mohli aspoň trošku poodstřelovat, kurva, už mi vědějou, jo, tady děch, já to seru. Dostříhali, rychle pryč. Tady docela dostali. Už to remíza, kůrník. A docela se nám daří je udržovat, jako. Získal jsem další objektiv zpět. Já mám tady fakt něco, co by se mi hodně hodilo. Já mám ještě tady toto. Už se vyšlu munici. Ale není to pro nás vůbec dobrý. Toto. To by bylo schopno je tady zastavit na nějakou dobu, si myslím. Protože kanóny. A hlavně pancíř. Tady pošleme tady tyhle ty posily. Ty by je tady mohli držet století, skoro si myslím i. A to sami pošlu i tady. Tady těm už došla munice. Pošleme je sem. Tady tě ještě nějakou munici mají. Ti už taky nemají munici, pošleme je sem. Tady to nakonec vzali, jo, nějakým zázrakem. Mám minor defeat za chvilku. Dobrý, kanóny jsou tu. A tady jede poměrně taky důležitá posila. Tak uvidíme. Tady jsem to taky vymklo spod, už mám major defeat. To už asi nemám šanci úplně zastavit.
To, že je to Major Defeat. Transportkommando bereit. Haha, das hat gesessen. Ich habe hier das Kommando. Mitten ins Schwarze. Steht zu Diensten. No, není to dobrý. Není to dobrý. Teď jsi docela dostali, takže super. Tady to trošku odsouvám. Teď držím Minor Defeat, což je super. Otázka je, jak dlouho. Náboje, rychle, posílal jsem. Tady přemýšlím, jak rychle vyřešit tady toto místo. To byste dalo vyřešit jednoduše totiž. Stále držím Minor Defeat, což je super. Dobrý, teď jsme si pojistili tady toto místo. Minor Defeat, je to tam. Fuj, to bylo těsný, ale. Veda dezorganizace, to by pro nás byla konečná, že jo? Naše ztráty teda jsou fatální. Pro ně to teda taky nejsou ty ztráty úplně nejmenší. Ty ve další... No tak dobře, tak tady jste udělali zásadní chybu. Co proti nám můžou vrhnout? Vyčerpaný tady Shermany a to, dobře. Tady nemáte protileteckou obranu, šašci. A já tu mám nějakých pár tanků. Mám tady... Kosmán Group, Battle Group. Tanky do toho házet nebudu. Ne, smysl totiž. Další tady mám jednotku a ty mám lehký tanky, ty jsou nesmyslné, abych do toho používal. No jenže tady mě docela pojebali, já už mám bombardéry totiž. Tak tam hodím tady ty, to bude nejlepší. Jenže jsem zvědavý ještě co vymyslíjou tady potom jako. Tady jsem velice zvědavý co ještě vymyslíjou. Tak, taktická bitva, já vám dám šmejdíci. Nemáte šanci. Si teda myslím, že nemají šanci, ale kdo ví zase, že jo, kdo zas ví. Oni tam totiž hodí úplně všechno. To je klasika. Jenže to jsou plný jednotky, takže jsem fakt na ně zvědavej. Plus tady mám tuny kanónů. Projedem ty kanóny první. Jedna 75, druhá 75. Tady máme dokonce tři, takže tady jednu. Tady druhou, tady třetí. A tady máme ještě dvě, což je taky super. To přemýšlím kam dám, to dám asi tady. A tady by se, tady dám 50 spíš. Ale, tak to máte blbý. Tak to máte, Kosman, nebo to je nějaká jiný battle group, to není Kosman. Ale to máte hodně blbý. To mají extrémně blbý, tak tady tohle z té bitvy se tolik zase nebojím. Ale musíme to první nějak vyhrát, umístit tady jednotky, takže ještě tady nebudu vyřvávat hurá, dokud nevyhrajem. Tak. Tady by to ale chtělo nějaký kanón, jen lauf. Tak sem hodíme tu pajsku. Proč ne, takže pajdínku tady. Pajdínku tady, ještě jednu pajdínku sem. Teď bych řekl, že je to OK. Rozdělíme tady jednotky, klasit, počkat, tady to uděláme jinak. Teď mám ještě jednu 75. Přemýšlím kam s ní. Tady asi nikam, ta bude pošetřená. Co tady ještě máme? Jasný, tady jsou ty mardry, grilečka a tygry. No nemají to dobrý. Ty grilečka rozmístíme tady do začátku. Teda grilečka.
Mart 3M, což vůbec třeba nevím, co je Mart 3M. Znám Mart 38, ale M-ku fakt neznám. Vůbec netuším, co to je. Vypadá to teda jinak, jak 38 T, ale nevím, v čem je ten rozdíl. Plamenomečíky. S těma mám jasné plány. Mám ještě nějaké plamenomečíky? Mám, výborný. Plamenomečíci jsou moji oblíbení. Tak, to jsme rozdali tady základy. No a teď, protože oni budou mít i ty tanky, tak tady nemůžu dávat tady ty, ale tyhle ty s pancéřovkama musím. Ne, ještě kulomety jsem neumístil, to bacha zase. Nebyly ještě umístěny kulomety. Zásadní důležitá obranná věc, která dokáže dost často mávat s bitvou. Při těch pozdějších fázích, když nepřítel nemá tolik jednotek, a když takhle si dáte kulomety, tak oni jsou z toho potom takový nemocní. Se těžko proráží dál a musí se prostřílet skrz, přes, za pomocí dělostřelectva. Což je pro nás ideální situace, že jo? Jo, než se tady bude vyvíjet dál. Než se tady bude vyvíjet dál, tak já udělám jednu zásadní věc. A to bude rozdání tanků. Jen zase musím najít tu správnou skupinu. Tady dva tanky a teď. To je tady ta, že? Tady toto je pro mě důležité místo, protože tam mám 8,80. Toto je úplně to samé. 8,80 tam prostě pořeší. A tady toto je taky to samé. Tak, co znamená, že mi ještě nějaký dokonce i zbyly, takže jsem v pohodě. Jaký to má dostřel? Range 2000 metrů. A tady toto má jaký range? Dozvím se to někde? Řeknou mi to tady. Range taky 2000 metrů. To má oboje max. Aha. Tak zkusíme ty grilečka využít tady ještě v soubojích. A já už mám body. Vadí, že nemám body teď v té fázi? Ne, nevadí. Launch battle. Tam ještě když tak pošleme, že jo, to není takový problém. Tady jako máme opravdu silnou obranu. Jo, a tady bych mohl udělat jinou věc. Tady mám teď hodně slabou obranu zase na druhou stranu. Tady jak prorazí, jo, tak bude zle. Dobře, tady jsme už zničili nepřítele. Tady tak, to vrátíme a sem i hned pošleme posily. Protože tady zrovna si myslím, že to bude důležitý. Tady ty úplně ne. Tady tyhle ty. Tady to zrovna tak připadá, že tady se to bude hodit. To ani podle mě nevím, odkud na ně střílím. No právě, já jsem to věděl, že sem něco přijede. Nechci o ty tygry přicházet, takže je stáhneme. Plus tady máme ty 75, ty tygry jsou i tady dole, takže asi v pohodě. Tady ty spíš dáme jako zálohu, protože fakt o ně nechci přicházet, to jsou drahé věci. Hej, já můžu střet až na tu cestu? A nejenom tady, ty jo, tady můžou střet i tady tyhle ty. To mají dost blbé, že na mě nemají dost střel. Tak to se mi tady podařilo hezky. Tady to držíme s nějakým zázrakem, podle mě. Prostě záhadný důvod zase. Tak, super. Teď vylepšíme tu obranu hodně tady. Tady já najdu nějaké věci, které by se mi třeba i líbily. Jak tu obranu držet. Tady tak nějak bych to viděl a teď to zrychlíme jenom, protože tady teď nemají úplně šanci se dostat dál. Oni sem hodí, už jsem tam dělostřelectvo, jenže já je mám tady všude prakticky. Mám tady i grilečko a všechno. Tady mám ty tygry, tady třeba vůbec neskoušeli nějaký útok podnikat, což je zajímavý.
A přestřelka, zajímavý. Dobrý, tady se teda přesunujou, ale to bylo očekávatelné. Že jich tady značně přibyde už. Tady se jim teď daří, šmejdům. Jinak vše dobrý, tady nám zničili jednu tu. Aha, dobře. Změna plánu, stáhneme se. Tady to podle mě bude stačit. Tyvo, mi to i zničili. Jak je to možné? Něco, co nevyužiju. Jeden, dva. To mě naštvali trošku teda. Zatím se tam nejsou schopni posunout vůbec o nic, jenom mě dělostřelecky likvidujou, nebo se o to aspoň pokouší. Máme max rychlost, super, ty tygry tady jsou furt, takže jako nazdar. Dostávám ještě body navíc díky tady tomu. No a teď teda uděláme nějaké ty protioperace. Nebo protioperace, připravíme lepší obranu na fázi B, která za chvilku začne. Ti nemají moc šancí, ty vado. Už ty tygry je tady jako držijou. Hodně zkrátka. Teda vidím tady problém, že nepřítel se tady docela dere kupředu. Tak uvidíme. No právě, už jsou tady ty jejich ty. Už tady mají taky hovadiny. Tady bychom taky, no i když tady to ještě nebude potřeba, si myslím. Já si myslím, že tady bychom mohli ještě vyslat nějaký ty posily. Ale že tam to nějak tak začíná a končí. Dobrý, tady jsme instantně vyhnali. Co? Co tam mají tak skvělýho, kurně? Oj, ty kde mi ničí. A hodně přesně. Ustup, ty vole, on něco střílí hodně přesně. To je blbost, když to nevidím. Mr. Refik mě teda. Ať nejsou úplně u sebe, to není moc dobrý většinou. Tady docela dostali. Docela, opravdu docela hodně. Teď mě napadla další věc, jak když tak vyřešit jejich postup. Tygry ne, to úplně není ta věc, ale toto je třeba ta věc. Tady toto by jim mohlo dostatečně ublížit na to, aby nebyli schopni dát dohromady nějaký větší počet jednotek svojich. Tady tak, vyšleme sem ještě zásoby. Aby jsme mohli střílet furt. Tady se nám to docela hodně povedlo. Baráky jsou zničeny. Na oben.
Běž do řitě tady s těma neviditelnýma dělama, to mě sere, vole, neuvěřitelně. Tady ty jich posraný neviditelný děla. Geschütz wird auf Ziel ausgerichtet. Mhm. Haha, das hat gesessen. Geschütz wird auf Ziel ausgerichtet. Wir rozstřílíme, žádný problém. Ich hab ihn. Mehr Feuerkraft gefällig. Hero 2, Feind gesichtet. Sprenggranaten geladen. Feuer bereit. Tady docela vyháníme teď efektivně. Tyhle, tady se teď daří. Stop. Pomalej. Ty mě tady zničili tanky? Ne, dobrý, dobrý. Klid, klid. To jsou idioti tady to. To jsou nejhorší místo na postup a oni jim jdou, to jsou fakt lempli. Tady došel munice, ty vole, to jsem neviděl ještě. Jsem tady pokračovat v dělostřelecké palbě, aby jsme úplně vyhnali tady z tohoto místa. Se lidi, jak se snaží fakt jako nás pomaličku likvidovat tady. Weder Freund noch Feind, nur lohnende Ziele. Geschütz wird auf Ziel ausgerichtet. Vyšleme sem tanky. A nejen asi ty, tady teď můžu rychle zasáhnout do situace. Takže toho využiju. Jeden, dva a vyšleme sem poměrně velké věci. Tady tak, ale jak říkám, můžu rychle tady zasahovat do situace. Takže toho využiju. Tam totiž hodně. Ziel vernichtet. Ruhe, herhören. Verdammt, es hat mich erwischt. Tak to jsem využil hodně špatně. Tady zaútoč. Držím jich 18, jestli jich budu držet míň, tak je zle. Vor dich držím 18. To je nějaká hodně nepřesná palba, to je v pohodě. Dobrý, to bude, já si myslím, že to půjde. Ziel vernichtet. Wir haben keine Geschosse mehr. Tady se to tak nějak divně vyvíjí. Ein Flammenmeer. Pro automatčíky to vypadá na vítězství, uvidíme. Už je tady i ta posila. Ty vole, těch tu je. To jste mě nasrali teda. To vám musím říct. Tak to ne, tak lens teda. Jsem jako tušil, že to bude ostrý, ale že až takhle to jsem fakt nevěděl. No, to vám ještě rychle vrátíme.
Tam jde jenom o toto prostě vybombardovat. Úplně extrémně. Vším, co máme, prostě jenom bombardovat, nic jiného. Grilečka tady vyšlu, já vám dám. A pořídíme ještě velké počty letadel. A dostanete na držku. Vám můžu garantovat již nyní. To je dobré, že většina z toho jsou fakt automačiky. Takže jsou pro nás takový neškodní značně. No moc to nezabralo. To se nám nepovede už. To je mi asi jasný. Stáhněte se, tady to rozstřílou tygry. Škoda, že to fakt asi už nestihne. Ty se vzdali. Po lehce těším souboji. Tady toho se zastřihnou tygry a rozstřílí auto. Nestihlo se to, no, nakonec to tam to, neměl jsem to tolik podcení, měl jsem tam poslat tanky hned. Bohužel, no, nevadí, nějaký ztráty proběhly, jim teda značně větší ztráty proběhly, takže pro nás tady to bylo vítězné. To pro ně prostě nebylo úplně ideální. Dostali minor defeat, což je taky dobré, tady zrychlím. Uvidíme, co tady teď budou vymýšlet dál. Tady mají nějaký dezorganizovaný dokonce už. Nám furt chodí o posily, takže oni jsou jako... Nevím, no, oni jsou na tom špatně prostě. Ale uvidíme, třeba ještě něco vymyslí, jo, ale za chvilku jim budu držet tady ty koleje. Do toho se teď budu asi valit tady tudy dál, to tak vypadá. No, oni tady úplně nechali volné místo, tak asi se tady fakt dál budu valit. No, ale my to tady ukončíme a budeme pokračovat až v příští epizodě. Takže tak, všem děkuji za sledování, budu rád vždy like, drž komentář, no, u dalšího videa. Čus.